Tam byl vznesen dotaz od Martiny na derivaci funkce a zkusíme si teda i vytýkat. Já si to půjčím. No tohle jsem tam měla, už jsem byla no, to jsem vyšetřoval a to si teď ukazuje na kvadratickou rovnici, abychom mohli udělat tu postavu. A tady u té rovnice, Martine, tam bylo i toto konvexní a kontrolní a tohleto. Hle, a to když tam neuděláš, no, tak se na to vysereme, tak to už je jedno. To je jedno spod, no to je právě, co mi Petra řekla, tak to je jakoby ta první a ta poslední ten na tom papíru. No a to poslední je z té rovnice, ne, kvadratická. No to jsou, no, ty nejdůležitější. No tam ji použijeme. To budeme pokračovat ještě. To, co jsme teď ukázali, tak to celý použijeme v něčem jiném. Jasně. A teď to chceme trchat, tak to vám nechám rozležet, proležet, dostanete domácí úkol, abyste se zabličili s těmi kvadratickými rovnicemi a příště vyřešíme dotazy, problémy a uděláme si analýzu průběhu. Já mám si napsat i datumy, ale tím si to půjdu napisat. Teda zkusíme se to vytýkání, jo. Tak tady jsem napsal nějakou funkci. Nemusíte se vůbec bát, tak jenom jsme si vyzkoušeli jakoby to vytýkání. Jo? Někdo to funkce vidí, někdo míň. Vytýkání spočívá v tom, že se to dá dělit. Ano. Sundat bořádika. Ano, že prostě já tady v těch jednotlivých členech se mi něco v každém opakuje furt stejně, jo? Že dvojka. V každém tom členu já můžu říct, že určitě ano, že dáte to správně dvojka. A taky je tam ano. V každém je minimálně v každém je x, že jo? Jedno na třetí, jedno na druhou, jedno na pátou, jedno na sedmou. Takže určitě je tam x, takže já můžu vytknout 2x. Tak začneme postupně. Já vytknu x, takže když mu vytknu x, tak jako všude snížím řád o jedno, že jo? A já tam mám nejmenší x, teda nejmenší je x na druhou, a x na druhou samotný můžu vytknout odsaď, odsaď, odsaď. A samozřejmě i odsaď, protože tady je taky. Takže já můžu vytknout x na druhou, jo, a ještě správně jste řekli, že z každého, protože ještě čísla, že řekněme, že jo, tak mám 6, 8, 2 a 6, a nejmenší společný jakoby dělitel jejich, aby mi vyšlo celé číslo, je dvojka, že jo. Takže já mám 2x na druhou dám před závorku a teďka to budu prostě dělit tím 2x na druhou, takže 6x. V podstatě, já vám to ukážu, co jsem udělal, 6x na třetí dělím na 2x ano, na druhou plus 2x na druhou dělím na 2x na druhou minus 8x na pátou děleno 2x na druhou plus 6x na sedmou děleno 2x na druhou. Tohle to jsem teď udělal, že jo? Já jsem každý člen vydělil 2x na druhou a dal jsem to sem. Jo? Když to teď, to je v podstatě, že já mám jako ten zlomek, že jo? V podstatě se mi to tady s každým vykrátí, takže to zmizí. Jo? A teďka já jsem to chtěl vytknout, protože jsem to chci mít před závorkou, protože mi to zjednoduší ten vnitře. No a 6x na třetí dělím 2x na druhou, tak 6 dělím na 2 jsou. Takže já si opíšu ten začátek, 2x na druhou, a je, takže já mám 3, a co mi tam bylo? X. Po roznásobení 2x, 3, 6, x na druhou, krát x na prvou, 2x na třetí, jo? Plus 2x na druhou dělat, ne, 1. Minus 4x na třetí. Plus 3x na třetí. Jo? A hned mám tu vnitřek takový jakoby jednodušší. Teď jsme se sice k ničemu moc světovolnímu nedostali, ale může se nám právě stát, že pomocí tohohle vytknutí, tak já to ukážu jinak, jo? Teď mám tohleto. A to je nějaká, že jo, funkce, je na třetí, takže kubická, to znamená, už to není jenom ta parabola, ale už tam prostě jsou ty tam jakoby, už se mění konvexní konkávní, tím, že je x na třetí. A to řešit nemůžu, na to nemám žádný zadaček, nic prostě, jo. Ty tři, teda, když tohleto dám rovnou nule,
existují tři ty body. Když jsem matematický, to byly dva, že tam to nakrátko bylo. A u té, když je kubická, tak se to třikrát potká znovu. Když tady bude x na čtvrtou, potká se to čtyřikrát znovu. Jo? A to dá neumím řešit. No tak si pomůžu. Právě tím, že vytknu. Kolik tady můžu vytknout? 3x. Správně. Takže 3x vytknu. A co mi zbude? No co je tady? A tu můžu vyřešit, že? Jo? Shodou okolností je toto podobná, co už jsme řešili. Takže vám vyjde potom, jde to dle toho, že jo? Takže vám vyjde 3x krát, tam dá se x minus 2 a x minus 1. A už víte, že 0 to bude, když bude tady 0, takže x je 0, to je x 0, x 1 je 2 a x 3. To jsem si vymyslel, tam to ukázal, proč je dobrý se vytknout z něj. Jak se bych udělal takové dvě závodečky? To jsem z hlavy, tyhle, já myslím, že už jsme ji už řešili, a že je takhle řešili. No vzorečku na to sice tak nejde. No ne, to jsme, že tady pojedeme podle toho vzorečku, co jsem ukázal, a vyjde vám, že x1 je tolik, x2 je tolik. Jo, a to jsou tyhle ty dvě čísla. No, ale ono neví, jak se složil. No. To je ten vzoreček, to jako, si to rozpočíte, x krát x je x, tam víš, minus, no tady to nevidět, tady to, já jsem to jenom chtěl ukázat, tak to mám úplně to opravdu, ale abych ukázal, kde... Já taky myslel, že to je, že to je, no, to nevíš. To se omlouvám, počkejte. Já jsem tater, nebo já jsem tater, my jsme se řekli, že když mám nějakou takovouhle rovnici, tak ji můžu napsat, že to je x plus, já nevím, nějaké číslo, třeba a x plus b. Jo, já mám kvadratickou rovnici, a když hledám ty kořeny, to znamená tam, kde se protnu z nulou, tak mi vyjdou nějaké dvě čísla, že jo? A tyhle ty čísla, když já vemu, takže tohle je to A, tohle je to B, tak tu kvadratickou rovnici můžu napsat do tohohle tvaru. Jo, že to je závorka x plus to je jedno A, to je jedno kořen, A x plus B. Já už to dohnázu jako x na druhou, plus A krát x plus B krát plus nějaká ta konstanta A, B. Jo? A v tomhle já vidím ty kořeny, jaký jsou. Jo, jak už mluví. Třeba právě... Právě mě nejde z té závodky, když udělám ty dvě. No to tím, že to spočítáš pomocí toho vzorečku. Jo, tady to jsem jakoby odhad. Abych vám ukázal, že to prostě jako představit. Ale co je důležitý, že tady vám vyjdou, že jo, dva kořeny, a tady je ale ten třetí, ta nula ještě navíc. Jo, takže vy jste schopni vyřešit tuto tu rovnici. Byť je na třetí, tudíž není kvadratická. Protože si ji můžete rozdělit na tu kvadratickou část a na tu část toho, co jste si vytkli. Tedy ty spočítáš ty kořeny, dáš je tamhle. No. No jak si dopočítám k tomu třetímu x na třetí? No to si nebudu počítat. Tu nulu. No dva mám z té rovnice, že jo? No. No a tady stačí dosadit nula, aby to bylo nula. Jo, já řeším rovnici se rovná nula. Takže buď musí být tohle nula, což jsou dvě čísla takový. To je to, co mi vyjde. Že jo? A to třetí? Je tady. Tady vidím, že stačí dosadit nulu. A pak je jedno, co mi vyjde v závodce. Já to, že jsem chtěl ukázat jenom, že pomocí té kvadratické, tedy když už ji umíme řešit, tak jsme schopni vyřešit i pořád vyšší, protože x jde vytknout. Jo? Tak a teď se pustíme do toho, co tam požádala Marka. Hele, já vám tohle ukazu, ne protože byste to tam řešili konkrétně tohle, ale že to budete potřebovat při řešení toho šestého případu. Vyšetřete průběh funkce. Jo? Vy se pak do derivací dostanete na kvadratickou rovnici a je právě potřeba vědět,
kam jít do toho grafu dát, abyste byli schopni odpovědět na otázku, pro která x je funkce větší než 0 a pro která je funkce menší než 0, protože podle toho vy budete schopni říct, že pak ta hlavní funkce, tu, co řešíte, že odsaď se roste, odsaď se klesá, odsaď se zase roste a tady zase klesá. A v těch bodech, kde je ta logaritmická polygoná nula, tak tam má ta předchozí buď extrém, nebo inflexní bod. Jo, je to propojení. Teď nás to povedme, nejdřív je potřeba umět dobře a s přehledem řešit tu matematiku. Tak, jdeme tady na to. Tak, už se to všechno tak. Takže x minus 3, to co je to? Plus 2. Tak, tohle to tam bylo v jednom zadání, ani nevím. U té tečné to bylo. U tečné. Jo, a vy abyste spočítali tečnu, tak je potřeba znát derivaci té funkce. Jo, tady máme nějakou funkci a vy chcete prostě tečnu v nějakém bodě, třeba tady v tom. Takže tečnu. Ne, vy teď nevím. Ta teorie k tomu je ta, že máme nějakou funkci, chceme k ní tečnu, takže potřebujeme derivaci té funkce. A teď se Martina ptá, jestli může začít rovnou derivovat tohle, jo, nebo jestli si to má nejdřív roznásobit, protože tady mám závor, a je to x minus 3 krát x minus 3, což můžu roznásobit, a teď mi něco vyjde, že jo, ale já můžu derivovat i tohle, protože tady mám, že jo, složenou funkci x minus 3 na druhou plus 2. Tak odpověď je, můžete dělat oba způsoby. Jo, ukážem si to. Začneme derivovat tohle. Takže, co máme, co v tom vidíme? Vidíme součet dvou funkcí. Součet dvou funkcí derivace je primitivní, že jo? F plus G. Derivace součtu je součet derivací. Jo? Takže vám tohle zderivuju plus tohle zderivuju. Pořádku. Ale tohle je množená funkce. Že jo? Tady mám x minus 3 a ještě je to celý na druhou. Vidíte to v tom? Když bych, můžeme se to převést na tu úlohu, kterou tam máte taky. Rozdělte to na ty symbolické ty f, g, a. Jo? Tak to rozdělíme. Takže co je úplně nejvíc uvnitř? X minus 3. Takže f je x minus 3 a funkce g je? X na druhou. Ano. Tohle to celý na druhou. Jo, dosadím sem za x tohle to. Takže budu mít x minus 3, to celý na druhou. Jo? Takže to je složená funkce, že jo? Mám funkci g, tam mám za parametr funkci f. Jo, nebo by se to dalo napsat, že to je vlastně to. Funkci g dám parametr f. Jo? To je ten symbolický závěr. Tak. No takže to rozdělilo. Mám teda složenou funkci. Jak derivuju složenou funkci? F. G. To celý derivace je derivace f a obsahá funkce g krát derivace g. Jo. Takže zderivuju tohleto na druhou. Celý. To znamená, když derivuju něco na druhou, budu to derivovat, jako kdyby to bylo jenom x na druhou, akorát za x budu psát x minus 3. Takže to je. Mám něco na druhou a chci to zderivovat. Tak 2 krát x minus 3. 2, ano, x minus 3. Řád se mi snížil na prvou, že jo? Tady nepíšu. Tady jsem zderivoval tu vnitřní. A krát ta vnitřní. A to je x minus 3. Tak teď jsem úplně. Jo, to se opíše. No, zderivuju vnější.
třikrát a ta vnitřní a vnitřní je s minus 3. Ta se opíše. Ta druhá se opíše, Martina, ještě nemáme. F-ko máš zderovaný. Teď potřebuješ obsat to G-čko. To je to x na druhou. Což je x na druhou. Krát zderivovaný G-čko. No já jsem to tady blbě, jakoby. Jo. Tady, tak je to tak? No, tak pardon, tak to, já jsem tady použil jiné pojmenování než tady. Jakoby v tom případě to máme takhle. G a tohle je F. Když tam napíšeš, že to je španělská královna, tak ti věřím, protože to mne nevím. A samozřejmě je tam složená a hezky je to... Tak tím pádem... Tím pádem, ale budeš mít, když budeš derivovat to první, tak budeš derivovat F-ko. Budeš derivovat teda na druhou, dvakrát. To x na druhou budeš derivovat jako první. No. A takže x, budeš mít x minus 3 je to takže budeš mít dvě, jo, a to opíšeš, ano, x minus 3 krát zderivovaný Gčko. Ne, nejdeš obsaný Gčko. Obsaný Gčko, no jasně. To je tak smrdí. To je dobrý příklad. No když jsi Gčko napsal x minus 3, tak tu popisuješ a první máš Fko teda, který musíš zderivovat. Takže x na druhou zderivuješ 2. X. A x je x minus 3. X minus 3 opíšeš. No. To jsem jo. Ano. Krát. No ty pokračuješ ještě dál, ne? Ale to jsem zderoval E. E. A musel mu dát. Mhm. Já už to vidím. No to je ošklý. Tak to se radši dělejte jinak, protože tohle už to vidím, kde jsem udělal chybu. Protože jsem zderoval tu F-kovou. To je X na druhou. Ano, a to je x na druhou, takže 2 a to x už bude tak na druhou, že jo? A to x bylo ale x minus 3. X minus 3, no. No jo, ale za parametr těch derivovaných funkce já musím dát tohleto, že já tady za x musím dosadit znova x minus 3. Takže to bude 2 krát x minus 3 minus 3. Krát jedna, derivace vnitřního a plus a derivace dvojky je nula. Takže by to mělo být 2x minus 6, minus 6 je minus 12. Jo. No a teď teda zkusíme... Tak to ještě, teď to, no. Zkusíme si to roznásobit, jo. Mám x minus 3, že jo, a x minus 3. To je tohle toho na druhou, že jo? Plus 2. Jo? Tak. X krát x je x na druhou. X krát minus 3. Minus 3 x. Minus 3 x. Plus 9. Plus 2. Takže mám x na druhou. Minus 6 x. Plus 11. A teď tohle zdarím. Takže 2x, minus 6, minus 6. A to je 6. Dávám minus 12, protože mám počít. Minus 6 a minus 6, minus 3 plus 3, ne? A minus 6. A jak mám, jaký... Já jsem to takhle měla a 2x minus 6 mi vyšlo a neuznal to. 3 krát 3 je 9. Mě taky neuznal derivace, měla jsem je dobře. Jako nevím proč. Tak já jsem si myslela, jako, že teda to mám špatně, když mi to neuznalo, tak vidím, že ne. Tak počkej. Já jsem byl vyvěděl derivace. Jako třeba jsem udělal tak stejnou, protože byl jako dál, ale půlkám. Ale já myslím, že on to projel tak rychle, že prostě to lidi nevidí. No, to pořádně ani nekontrolovat. Neužijí asi to lidi.
bude tak 75, jo, má to je, a byl nerudný, úplně rudý, takový. To říkala, že to je takový. Protože fakt, jo. Měl blbou náladu, tak jo. Mě fakt, že si. A já mu na tu náladu, že jo? No tak máme blbou náladu. Říká, no, to nezajímá. Řekla, když by byla nějaká okecávací otázka, jako ve psychologii, že máš napopsat A4, a řekne ti, že prostě jsi tam tlacháš ve smyslech a neříkáš tam, tak bych to ještě pochopila. Ale máš něco jasně, máš něco spočítat. A on ti řekne, že to tam, on ti to neuzná, tak jde, víš co. Já tak o to víc, mě to rozhodl, bych věděla, že jsem to spočítala, protože já nemám to, já nevím, že to nebude tak. Dva. A opíšu G, a to je všechno, tak je to dobře, a plus. A tady 22 je 0. No, tak přesně. Tady to teď beru jako x a deriguju to. Hmm. Takže to je 2 a to, co jsem tam měl, že jo. Takže tohle to je to 2, to jsem zderivoval to x na druhou. F je x na druhou, takže derivace f je 2x. No a tady to derivace ještě dosadím tu vnitřní funkci, tak je, takže za x dosadím to x minus 3. A to je 2x. A vyšlo to taky, no. Minus 6. No a je to to samé, jako kdyby si to předtím roznásobil. A zde to musí to být jako tak. Pokud to je, ale nemám to pracovat. No to je jako to, ale to možný, že to prostě jenom. Když se věří, ty to umíš úplně perfektně, takže ty tam třeba by se s ním mohla, tak to je to. No, no ale to se možná řeší na to, že my to prostě neumíme, nebo jako by neznáme, tak jako on, že. Já bych se jako s ním fakt. Já bych si, ale to jestli ti to tam vyšlo, neuznal ti to, on ty testy má. A já bych to chtěla prostě zkontrolovat jako. Asi jo, no. Já bych to prostě chtěla, já bych se říkala, že to něco uznal, druhý mu to samý ne. Mohlo dát se dobře vyspat. Uh-huh. Ale takhle se aspoň máte těch pokusů jako neomezený. Teď mi psala ta kámoška ze třetíku, že naučí mě prosí, až budeme mít upravený termín z matiky, takže jí mám dát vědět, protože ten jejich kolega to ještě nemá. Takže to ještě nemá to matiky. Ne. No tak to měla uklidnila. Akorát nejhorší je to, to říkala jedna známá, že se stalo, že všechny zkoušky měla to, jako kamarádka jí. A pak prostě jednu takhle neudělala a už prostě neměla kde jí udělat. No jako Martě. Takže prostě celý tři roky a, no, a nemá nic. No tam byly na roky. A to je to. A na to nepustili. Kvůli jednou předmětu. No je to no. Ta to nám dělala šest. No, takže mě i to bakalářku za dva. Zvládnu, tak to je téma na zrcpak. Tak tohle jsme vyřešili. Chcete odpočinkovou kausovku? No. Takže bychom tam zkusili tu, co tam dal, taky úplně magorskou. Jo, tu dal na no, to je fakt od plus, normálně. To je tamhle. Tohle chvíle, to je takhle. A jistím, že to je ona teda. Zjistím, máš to začne počítat. Ten věc nám říkal, že to by mělo tam vycházet všude nule, že pak tam je něco dosazeno, tak tady trochu vychází nule. To jsem se buď špatně máš tam jo, ale jak se to tady pochopila. Nuly můžou přece, tam se bude mi to vytíkat. No ale tam ještě dvě nuly pod sebou. A to je zase jako divný, pokud vám jdou samý nuly, tak je to 0 plus 0 plus 0 se rovná 5 a to je blbost, že? Ne, úplně ne, všechny. Tam, no, počkej, no, jsou dvě a jakoby pak teda x3 se rovná číslo a x3 se rovná číslo. No to může být, ale. Jo, a tak bys nám to ukázal. Ano, a to jsme, jsme. Já jsem to zázovit, tak jak to je, to je jasný. Dám, a jdeš nahoru, nebo mám jít ven? Zavřeno je, jo? Dobrý, tak já to jdu tak z loto, jo? Pa, pa. Matějo. Dáme podpořit, jo? Ano. Tak já jsem vlastně dobře říct. Já jsem to tam vyšlo a tam mi vyšlo. Mně nevyšlo. Já jsem se dobře asi vyjádřila, ale že to není úplně dobře, že tam jsou ty nule. No to právě vyhovovalo. No když budou všechny tři, tak... No. A úplně všechny tři tam nebudou asi. Jako dvě můžou být, může být nula a něco, to jako jo. Což by tady... No uvidíme.
vyzkoušíme to prostě. Tak aspoň vědět, jak to. Tak já asi jako teda to asi budu řešit, protože to je takovou bude, že jo? Jedna, jedna, dva, pět, jedna, nebude tam proházet ty písmenka, že? Ne, tak. No, první řádek nevadí, že jo, budu se zbavovat druhýho, budeš tu. Jedna, jedna, dva. Pět. A druhý řádek nevím. Takže budu mám první. A budeš tu. Takže jedna minus jedna, nula. Jedna minus jedna, nula. Dva minus jedna, jedna. Jedna minus jedna, jedna. No, už vím, že je střeje jedna. Jo? Fuck, jo, no hele, 0 krát x1 plus 0 krát x2. No tak to roste jasný. No. Čau, čau. Ahoj. Ahoj. Ahoj, díky tobě. No, díky tobě. Vysoupy. Tak, tam zase, že jo, vynásobím dvěma, se čtyřma, se čtyřma. Počkej, já jsem říkal, že ty termíny byla. Tečno. 0, to je 0. Jo, tak já jsem prošla, se vám zlobila, mám tam nezávislý řešení. Minus 4 plus 1 je minus 3. No, minus 3. Takže byste si nepomohli, že jo? Protože tady ten řádek je to úplně stejný. No, to teda znamená, že... Máte řešení. No, takže teďka se dá udělat ještě to, že si jakoby, už teď víme, že tohle to jsou jedničky, ne? Takže já teď můžu tady v podstatě odmazat x3, tady odmažu x3 a napíšu 1, a tady odmažu x3 a je tam dvojka, že jo? Jo? Takže teď v podstatě jsem si to zjednodušil na tři rovnice a odmou neznám. Jo? Takže co udělám, hodím se na druhou stranu ty čísla. Takže plus 2, chci se tady odečtu tu dvojku. Takže tohle se rovná třem, že jo? Jo, a to bylo dvojka, minus 2. Ahoj. Se rovná třem. Aha, ty dvě se první rovnice jsou stejný. Totuň. No. Totálně totuň. No, to je ono. No a to tak. Vlastně jako by i ta třetí to samý, když se to vidí. Ano, přesně tak. Ano, tady ta ručkina se vidíte dvakrát. Jak vám vznikne, že? A tím pádem. Tadleta matice. Jako ona nemá jedno řešení. Ona má těch řešení nekonečně mnoho a to řešení je takový, že x1 plus x2 se rovná 3 a x3 je 1. Vy, no prostě vy můžete, vy dosadíte za x3 1 a za x1 a x2 můžete dosadit jakýkoliv čísla, tak aby, takže vy prostě jedno řešení je třeba 1, 2, 1. Druhý řešení je třeba 2, 1, 1, třetí řešení třeba 0, 3, 1. Jo, prostě jakmile dosadíte tyhle dva, aby v součtu dávali 3, tak je to všechno řešení. To bylo 0, 3, 0. Tak proto mi za to teda... Ne, x3 je jednička, to nám vyšla závislá. Vždycky. Počkat, já to zkusím, já to hledím do Wolframu, ale... Verča to mám prostě napsala, že jak... No, to prostě... Je to asi tak bylo. Akorát, ani pro nejdou, že to bylo. To bylo, no, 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 to bylo, no
Vy jste škodnášení. Zdravím všem studenty večerního učiva v studiách. A přeji vám hodně zdravo v dalších zkouškách. Chcete upozornit, že po ukončení návštěv v opustech pokoje veliků. Konec návštěvy. Součet těchto čísel bude 3 a tohle bude jednička, tak vám to vždycky vyjde. A těch řešení tím barem existuje nekonečně mnoho. A vy si můžete prostě vždycky jedno číslo vyvolit. Proto se to píše v té formě, jako to teď vyplivlo. Vyplivlo ten Wolfram, že je to, že x3 je 1 a správně by to bylo jakoby 3 minus x2. Jo? Takže vy si zvolíte, tím pádem se vždycky zvolíte jenom tohle číslo. Pak vám tohle vyjde a tohle vyjde. Já jsem to takhle právě dělala, jsem to tam dělala zkoušku. Zvolím se třeba jinak, a budu mi tam terově a budu tam zvíkat. To mě mrzí, že jsem vám to asi. To si nemohu vědět. Prostě vůbec nebudu. Je to také Jakže zkusíme taky, jo? Já nevím. Abyste s tím prostě počítali tady s tím, no. Tak já už to víme, no, teď už jsme počítali. Thank you.
vím, že po noční vždycky nevím. Já mám já to mám přepíšlo, ale co? Jo. Já toho jsem měl já a Hlíva. Já jsem to měl taky. Tak určitě. Právě když se tak zámoří, že holky dostane ty druhý, každá taky. Jo, toho jsem měl, tak se nemusel totiž nic vyčít. Minus jedna, jedna, dva, čtyři kontrolovatelné atomy. Jedna, minus jedna, jedna, dva, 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 minus jedna, dva. Dobře. No. Teď se to rovnou sečetl, že jo? Ano. A píšu první. Minus jedna, jedna, dva, čtyři. A nula. A tamhle to může vzniknout. Tak to nula. Sečtu, že jo? Tak nula, nula, tři. Nula, tři. Šest? Šest, no. A už může x, tři, pět, dvě. No. Jo? Víme všichni brát? Já jsem koumala, tyhle, já jsem počítala násobila, jak blbe zase. Tady ten vrát, no, ale teďko dvakrát, že no. A sečtou. No, tak teď jsme to dělali. No. Dva. No, počkej. Dva. Dva. Čtyři. Čtyři. Tři. Čtyři. Osm. A že? No, osm a dvě. Dvakrát. Čtyři, osm. A deset. No. A teď jsem viděl, co jste jednou. No, no, nemá řešení. To je zase, to mi vyšlo takhle. No, teď mám jednou vyšlo, že x je tolik a x je tolik. Takže to asi nemá řešení, ne? Když vám vidět, jakože jednou x je tolik a jednou x je tolik. No, to mi vyšlo. Tak jenom, přepíšel to. Tak já jsem si asi hodně napsala. A to jsem to počítala asi šestkrát, jako, pokud jsem tady... Takže mám napsat, že nemá řešení. Ale to by bylo dva, čtyři. Jedna je dva plus dva, jedna, já to někde počítala, tyhle. Dvakrát. Dva, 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 dva. Děkuju. Dvakrát minus jedna je minus dva plus dva, dva. Dvakrát jedna je dva plus dva jsou čtyři. A já jsem si to přehodila, to je ono, tohle. Tak, a já jsem si ty řádky přehodila. No. A už jsem to měla vlastně vyřešení. Tak, dvakrát dva jsou teda... 4 minus 1 jsou 3, to je dobře. A 2 krát je 8 plus 2 je 10. No jasně, a potom už to je poslední krom, že jo? Protože když prohodíte tyhle dva řádky, tak jste na tom tvaru tady chcete. Takže x3 je 2. Jo. 4 plus 3 krát 2 je 6 je 10. Takže tady bylo, že jo, 4 x, 2, takže x, 2, 1, jo? Je to vyšlo taková zkouška, když jsem to udělala, tak je to vyšlo. No, a teď mám 2 a 1, takže minus x, 1, plus 1, plus 6, je 4, 7, na druhou stranu minus... Pozor, Martin, ne? To mám být plus 4. Dvakrát 2. Dvakrát 2 jsou 4. A já jsem tam dal 6. Já jsem počítal 2 jedna. Jo, děkuji. 4. Jo, minus x 1 krát 1 a 2 krát 2 jsou 4. Takže x je minus 1. Takže minus x je minus 1, takže x je 1. Tak tyhle ty byly poměrně. Tato lehká, moje lehká a tam ta třetí, jak má to můžu řešení. X jedna je minus ne, není, když hodíš minus pět, tak je minus x. Čtyřky jsem vyručil, minus tam sem a minus x a minus jedna, jo? A já už byl tu třetí, hodinu, to víte. Mě opravdu jedná konec. Ale když třeba taká skládně, ne? A tak máte dobrý, že? Jako si... Jako nedělám to skládně, přiznám se, že... Přesleduje. Prostě, ale jako když jste ducha přítel, víš, že to je... Ale to máš ještě zblízka, tak to není tak, jako by, když to vůbec dám. Překoupnu se, no. Jednoduše. Překoupneš. No, takže tamhle je bez problémů. A ještě i tady jí zadal docela férově, že jo? Protože vám stačil jeden krok. A pak už. Tady
prostě vidím, že mám jednu, tady můžu řešit druhou a dosadím třetí a proča. A to si to chvíli čekal na tím. To já jsem vůbec jako. A teď máme. Domácí úkol nebo? Domácí úkol, jsem pro. Pro domácí úkole. Pro domácí úkole. Ale počítá. Za domácí úkol dostanete prostě řešení pár podleckých rovnic. Je prostě potřeba v tom být zběhlej, aby vás to nevyšovalo při tom řešení dítí. Já jsem si to večer zkoušel počítat a prostě dělal jsem jako asi hoďku, jo, protože s tou úlohem. Ale protože jsem jako dělal pečlivě a hodně jsem si to zkoušel, jestli to opravdu. Ale protože jsem tak jako jel úplně prostě na jistotu, na přesnotu, že jsem jako nespěchal vůbec, jo. Protože jsem až pochyboval na tím, co tam bylo za čísla, že tak jako mi jde hůř. No. Proto potřebuji, aby jste byli to uspělí. Aby nás nedostal na lopatky. Jo, abyste prostě nestroskotali na nějakým dílčím kroku celém tom, jo.